OK, takže já zdravím všechny učiště na druhý tady vedry a vítám vás u dalšího videa ze Stranded Deep. Děkuji strašně moc za vaše super ohlasy u předchozího videa. Ve skutečnosti byly ty ohlasy převážně jenom od expertů na přírodovědu a biologii a tyhle věci a dozvěděl jsem se, že za první žralok je pareba a za druhý nespěj. OK, děkuju. Jsem rád, že jsem jako žralok a nespím a že s nima mám něco společného. Bohužel to mě nezastaví od toho, aby ho zabil. Jo, Péťo. Slyšíš to? Slyšíš to? Zabiju tě, skončíš. Každopádně to není to, co jsem se rozhodl řešit tady tu epizodu. Hodně jste mi psali, že tady mám pěkný bordel a že se tady nedá žít, takže jsem se rozhodl dneska si tady trochu udělat bordel. Wow. Dneska mi to fakt myslí. Lidi, já to natáčím zase o půlnoci a prostě v tuhle hodinu už ten mozek má v sobě trochu moc nároku na procesy. Mimochodem tady máme další klej, což je docela pozitivní, takže můžeme když tak kopat další. Psali jste víceméně, že chcete, abych zůstal na tomhle ostrově, to jsem si od toho, co jste psali, převážně odnesl, takže OK, zůstaneme tady a přesně proto se tady uklidíme. Zbavíme se tady těch věcí, které jste mi napsali, tak se dají rozsekat na úplně ty nejmenší kusy, takže nemusím schánět lešingy, stačí mi kácet tyhle ty kraviny. A taky bych se chtěl zbavit těch dvou stromů, předělat je na styky, chtěl bych si zvětšit raft. A další věc, který jsem si všiml, když jsem se koukal na záznam z toho našeho dnešního kraftění, teda z toho našeho posledního kraftění, tak bylo to, že já jsem v podstatě mohl ten barel vycraftit, jenom já musím být správně blízko těch tří, takže já je musím mít vyloženě takhle u sebe. A myslím si, že teď bych měl být schopný je vycraftit, co mi to tady píše. 0 ze 3. Tak možná musíme být, prostě musíme být správně napozicovaný. A teď už to můžeme vycraftit, vidíte to? Lidi, to je taková hovadina. Prostě musíte být správně napozicovaný, to mě pokálej. Každopádně jak to dáme? Já stejně to budu chtít dát jakoby tři tady a tři tady, takže asi jedno kam to dáme a můžeme to dát jako první takhle do prostředka. A jo, zbavili jsme se barelu, který jsme tady měli, což teda nás připravuje o možnost si udělat hobo stove, která je mám pocit tady, structures, jo, hobo stove, to si už udělat nemůžeme, ale zase tak mě to nevadí. Co je věc, kterou bych si chtěl udělat, je chci bych si udělat smoker. Akorát se bojím toho, že když jsem si udělal ten fire spit, tak už nemám teďko možnost, protože já jsem pořád nezjistil na to, jak se ten fire spit používá. Opravdu ne, jestli jako se to maso na to dá nějak napíchnout, já možná bych si měl první sehnat nějaký maso, že jo? OK. Jo, a pak to tady samozřejmě jdeme rozstřídit. OK, jdeme teďko sehnat maso, já jdu otestovat ten fire spit, což je něco, co jsem chtěl udělat už celkem dlouho. A musím najít pana Krabíka. Krabík ještě nemá jméno a ostatně mu ani jméno dát. Ty mi tady furt rostou ty Young Palm Trees, což je super, že tady je konstantní reprodukce. Já jsem rád, že jsem ho nepojmenoval, protože bych si k němu potom vytvořil citový pouto a nemohl bych ho zabít, ale mám pocit, že teďko všichni utekli a už tady nejsou žádný. Že už jsem tady udělal takový bordel na tom ostrově, že... Do prdele, tady fakt není ani jeden? Halo? Ani jeden krab, jo? To na mě co tady zkoušíte? To znamená jako, že musím teďko lovit ryby nebo co? Dobře, fajn. Tak jdeme lovit ryby, já tohle si mimochodem vezmu. Ještě tam teda doběhnu. Jo, tamhle, tak nebudeme lovit ryby. Sorry, it's not your luckiest day, bro. Tak, máme ho, strčíme ho do kapsy a jdeme zpátky. A jo, asi hlavní věc, na kterou se dneska budeme soustředit, je na to, aby jsme se tady rozstřídili, vyklidili a celkově se tady udělali nějaký hromádky s věcma, protože ten storage systém tady prostě nějak extra nefunguje, nepřišel jsem na to, jestli se tady dá dělat nějaká storage věc. Na 100% bych si chtěl začít už dneska stavět baráček, jo, chtěl bych si začít stavět minimálně nějaký foundation, nevím, kde přesně si ho postavíme, přemýšlel jsem, že... My tady nemáme žádnou dobrou pláž, to je náš největší problém. Já bych ho klidně postavil ve vodě, akorát, že tady mi překážejí ty šutry a trochu se mi to tam nelíbí, takže asi tady si budeme stavit ten baráček, asi v tady tom prostoru, protože opravdu nevím, kde jinde. No, já jsem se nevybral úplně nejlepší prostor, ale nějak se s tím musíme poprat. Mimochodem, co jsem tak nějak neskoušel, jestli se. Jo, tohle se bude dát rozbít, když nad tím tak přemýšlím, lidi. To je věc, která mě předtím nenapadla. Tady to budeme moct podle mě rozbít a získat z toho scrap, myslím si, že to bude tak, zkusím do toho chvilku mlátit, uvidíme, jestli to tak bude fungovat. Za chvilku se nám tady začnou zbíhat domorodci. Nebo hejbhopeři. Tak jo, nevypadá to, že bychom to mohli rozmlátit v nejbližší době. Nebo minimálně ne, pik jak jsou, OK, už si přestanu ničit, slibuju. Už zase smívá, jo, no super. Já jdu zkusit to s tím masem, možná to je tak, jak jsem to říkal, já opravdu nemám to, počkej, what? Můžu to skinovat s tímhle? Goddammit, já už se jmenu, nemám žádný nůž, jo. Já tady mám jeden. Parada, to je ale náhoda. No rim in inventory, oh můj bože.
Okej. Okay. To mi připomíná, že bychom tady měli udělat prostor, no pro všechno, no. Tak každopádně to budete mít takhle timelapse, to tím vás nebudu zdržovat. Tak, mám maso. Civek, držkuje ne! Si myslíš, že seš něco speciálního? A jasně, takže já to tam můžu takhle grilovat. Ok, dobrý, jsem rád, že vím, jak se to používá. Jsem rád, že jsem se dneska něco naučil. Tak, driftwood. A hele, takhle to tam vložíme. Bum, bum. Já mám pocit, že by se tam vešel ještě jeden. Já mám pocit, že je to ještě trochu podzemí. Jo, dobrý, tak třeba mi to teďko bude držet díl. Tak a budeme se na tom grilovat to maso. Je super, že takhle se nám asi nespálí, nebo nemusíme řešit to, že se jich nám tam vejde málo. A tohle to mě docela i motivuje k tomu začít lovit ty ryby, protože z ryb, co si tak pamatuju, je fakt dost masa. Tak, no a jo, a vzhledem za tím, co se nám to tady griluje, tak já asi přes noc, protože spaním neskypnu celou noc, to tady začnu všechno čistit. Všechno dám tak nějak jako na svoje místa a jo, ozvu se vám, až se bude něco zajímavého hodit, nebo až to budu mít hotový. Timelapse time. Teda první věc, co jsem zjistil, že můžu používat tady tu fire torčku, což jo, hypoteticky je to celkem zajímavá věc, nemůžu ji třeba nějakým způsobem položit tady na ten raft, nebo respektive, jo, můžu ji mít tady takhle, ok, dobře, a co když ji tady položím, co mi tam píše, E to pick up, hold E to interact, oh! Sakra, tak tě mi zasnete. Ok, dobře, jsem zjistil novou věc. To je fajn, to je zajímavý, takže teoreticky tam potom budeme moct dát na ten raft, až se tam něco postavíme. To je, jo, zajímavý. Pro teď asi tady nemůžeme dělat žádný stojany na torčky, jestli se nepletu, takže já ji prostě zkusím ji tady zapíchnout nějak mezi šutry a nechat ji tady, protože předpokládám, že jako ve většině her bude hořet do nekonečna. Takže bychom to aspoň mohli nějak abusenout. Takhle, ne, tu prdele, nepadej. Ano, přesně tam nepadej. Děkuji ti. Ok, no tak ji necháme takhle a budeme tady mít trochu světla navíc, I guess. Mimochodem, už mě začínají pěkně srát ty netopíři, co tam jsou. Parchanti, nedosvítíte to daleko. Takže bychom je časem mohli začít lovit, což jsem mimochodem zjistil, že se dá. A jo, vypadá to, že už to tady máme téměř celé rozstřízené. Já už to tady teďko jenom, jo, ještě tyhle ty lešinky bychom mohli dát někam stranou, ať tady naležejí takhle uprostřed, jak nic. Mimochodem, ano, baterky jsou strašně vzácný, wow. Takže jo, teďka už jediný, co mi zbývá, je pokácat tyhle ty stromy a zbavit se tady těch plenků a driftwood pileů. No a můžeme pokračovat dál s čistým svědomím, takže ryb tady ten stromeček. Oh, ok, to je zajímavý. To je minimálně zajímavý, jsem zvědavý, co se stane, když pokácím teďko ten druhej, teda v tom případě. OK, tak evidentně nemusím být zvědavý, v pohodě. OK, paráda, sticky tady mám úplně krásně nandaný. Oh, co se stalo s mojí kvavou? Aha, došla i voda, ha, dobře, takže co mě teďko docela zajímá je, jestli si tu kuávu můžu znova oživit. Zkusíme si tady vzít náš kokos a zkusíme tam takhle doplnit. Nedá se to doplnit, jo, a je pořád empty. Ok, tak asi evidentně nebyl empty. Ono se to musí zalívat těma kyblíkama, který já jsem si mimochodem chtěl vyrobit, takže to bychom mohli teoreticky udělat teď. Já vím, že chci dělat strašně moc věcí naraz,
asi teda prioritně bych se měl zaměřit na ten raft, ale hurdur, já jsem vedrý a nedokážu se udržet u jedné věci. Ještě další věc, co mě zajímá, je, z čeho se dají dělat ty vrchní části toho raftu, protože aktuálně už nám došel scrap a nevím, jak jinak to můžu udělat, co na to potřebuju. Potřebuju flor. Jo, normálně ze styků se dá dělat, nebo z plenků, jo. Plank scrapy, mimochodem máme jedny tady, akorát se bojím, že to jsou všechny, které budeme mít. Protože tady žádný jiný prostě jednoduše nejsou. Takže jo, já se jdu ještě zbavit tady tý hovadinky, ta se dá docela naštěstí jednoduše, jsem zjistil, rozbít. A teda ještě jsem neskoušel, nakolik to můžeme... Aha! OK. Vy jste mi lhali, lidi. Tato věc se nedá rozdělat na menší hovadiny, jestli to teda chápu dobře. Tady to fakt nic nedělá, nebo já nevím, jestli musím možná nožem. Ne, OK. Někdo psal do komentářů, že tyhle ty věci, když... O, výborně, no jo, to jsi udělal fakt skvěle, vedry. Rozhodně jsem se tady s tím nebabral 10 minut. No dobře, tak to tam prostě nějak takhle double naházíme. OK, takže co jsem se dozvěděl z komentářů, tak tyhle ty věci můžu doma rozsekat na ty malý listy, akorát teďko tady ve hře minimálně teda nevím jak, takže mi prosím vás lidi můžete do komentářů napsat, jestli se to dá. A jo, prozatím se je tady nechám, kdybych z toho chtěl něco dělat. Myslím si, že ani v craftění nic takového není. Myslím, že by to mělo být asi v těch tools. Akorát opravdu tady nic takového není. Dobře, uděláme si teďko asi tu clay water bottle. Takže potřebujeme dva kleje a jeden lashing, což by nemělo být problém. Já si nejsem jistý, že jsem všechny kleje použil na tu furnejsku, nebo podle toho, kolik stála. Počkat, to bude někde tady ve structures. Furnejska stála 6, tak jsem použil. Takže musíme teďko si jít vykopat další z toho kleje. Ten byl, myslím, tady. Jo, je tady, OK, tak snad mě tady u toho nebude otravovat. Počkej, je tohle klej vůbec? Není to shooter? No uvidíme, snad mě tady do toho nebude otravovat Žralda. Můj Tiger Sharkčík. OK, vypadlo nám z toho něco? Clay, nice, máme, ale má vypadá to, že máme jenom jeden, což teda... Asi musíme... teď už máme druhý, paráda, tady. Tak, nic na mě, já opravdu z té vody mám strach takhle v noci. Nějaký problém? Všechno v pohodě. Opravdu v té noci je ta voda úplně děsivá. Dobrý, takže teď ještě jeden lashing. A co se mi to, jo, to je tady ta torčka, dobrý. Ještě jeden lashing a výborně, můžeme ji vycraftit. Clay water bottle. Dobře, takže tohle je můj aktuální bucket. Takže zkusíme naplnit odsaď, uvidíme, co se stane. Doprče, zní to ten kokos. Dobře, tak teď nevím, jestli je pořád empty. Aha, takže to se naplňuje na několikrát, takže teďko je naplněná ze 3/4. Takže teď si z toho můžeme napít 3x, takže to je dobrý, to si můžeme naplnit na několikrát, to je celkem cool shit. A když tady s tím interaktnu, tak to nic neudělá. Dobře, tak si zkusíme vzít hou. Vezmeme si tady tu děvku. A... já jsem to vymazal. OK. Dobře, takže co tam můžeme dát? Za prvý bych tam fakt rád doplnil tohleto, ale tam ta voda prostě z nějakého důvodu nejde doplnit. Takže bychom mohli ty brambory, který mám pocit jsou tady, jo. Tady potato plant. Tak a zkusíme... Dobře, hou budeme potřebovat. Já myslím, že tady by mělo být ještě nějaký místo v jedný z nich, ne? Nebo kecám, jo, tady to je místo. Takže tam dáme ty plank scrapy prozatím. A co tam mimochodem je karburátor. Možná bychom si někde měli na místě schraňovat všechny ty části na tu loď, protože už máme dvě, jestli se nepletu. A nebude zase tak těžký získat 4, jestli se nepletu. Dobrý, takže sebereme brambor. Proč nemůžu stále sebrat bramboru, halo? Refined knife, proč se nestaknou? Dobře, tak What? Před chvílí si zvládnu udržet u sebe víc věcí. Teďko najednou je to problém, OK. OK, máme brambory, tak zkusíme ji tam dát. Máme stále 3, OK. Takže brambora tam přímo takhle dát nejde. Because. Dobře, no tak... v případě ty brambory... On se nedají dát na spit. To si děláte srandu, lidi. Jesus, no fajn, no tak já ty brambory takhle prostě dropnu tady jak největší šašek a budu prostě čekat, než se mi opečou, protože nepřišel jsem na to, jak jinak s nima interaktovat, s těma bramborama. Ještě se podíváme do... Čekej, tady někde je farming. Ne, to je doslova celý, takže asi se prostě nedají ty brambory
nějak pěstovat, nebo nevím v tom případě jak. Obecně nevím, jako k čemu prostě jsou ty brambory, mi přijde úplně useless. No nic, necháme tady takhle u toho vohně, třeba se mi časem opečou. To teďko nebudeme asi vůbec řešit. A vrhneme se na stavbu toho raftu, jestli to říkám dobře. A je věc, na kterou bychom se měli teďko aktuálně soustředit. Protože jo, budeme potřebovat trošku větší raft, aby jsme mohli plavat na další ostrovy už trošku safe. Myslím si, že když teďko postavíme ještě tady ty dvě plošinky, tak už by to mělo být celkem v pohodě. Obecně jsem se tak dozvěděl, tak ten žralok po mně šel a snažil se mě schodit z toho raftu primárně, protože jsem ho nasral, ne? Protože by to dělal defaultně. Takže jo, to je celkem dobrý vědět. Takže rovnou se tady vycraftíme raft floor a wood raft floor. To bylo fakt těžký. Oh yes. Tak, paráda, máme další. A tak tady ještě postavíme dvě, no, ale já nevím, uvidíme, snad to nebude převážený, takže... Jediný co vím, ona zasla. Jediný co vím, že na to budu potřebovat zatraceně hodně styků. Jo, a mimochodem, já jsem se díval tady na svoje hodinky. Ne, dobrý, spánek už je v klidu. Budu potřebovat fakt mega moc styků, protože na jeden ten jich potřebujete 14 a jeden lashing. A já aktuálně nemám fakt jednodušší způsob, jak to získat. No já nevím, mohl bych ještě projít asi ty lodě, ale trošku se bojím, že aktuálně nedrží moc tvar. Lidi, tohle je fakt dilema, ale asi to vezmu tou safe cestou a teďko si hodíme prostě nějaký timelapse. Já si půjdu natěžit fakt hodně styků, takže jo, let's go. Viděli jste právě to, co já, vážně to dřevo se odstřelilo a OK, nějaký věci v Stranded Deep jsou, dávají fyzikou opravdu velký smysl, jako třeba tohle, co jste tady právě viděli, opravdu nepřestávám žasnout. Řekl bych, že moje zásoba styků je pro teď celkem dostatečná, takže můžeme se něco možná trochu odložit, tak já na chvilku odložím ten luk a tady k němu i šípy, takže snad je potom docela dobře najdu. A dobře, kolik potřebujeme styků, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, OK, snad jsem to napočítal dobře. A k tomu ještě potřebujeme jeden lashing, což je trošku problém, protože no, to prostě nemůžeme. Ale to není takový problém, my si můžeme říct, že to chceme vycraftit tady a prostě si to tam takhle donést. Takže ej, díky bohu, že ta hra funguje takhle retardovaně. A yes, máme další raft base. Hodně jsem vlastně psal, že jsem mám udělat opět obrovský raft a potom na něm jezdit, takže bydlet teda, ne jezdit. Jezdit je samozřejmě 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, takže ještě 5 dalších styků potřebujeme, tyhle driftfluly se bohužel s tím nedají kombinovat. Jo, 9, takže já si jdu ještě nafarmit 5 styků a potom jdeme dodělat i tu druhou část. OK, část raftu číslo 2 je tady, takže opět farming rafts, wood raft base a máme další a potom už vlastně jenom z těch styků, z těch drift foodů, co tam máme, tak uděláme ten zbytek. No snad se mi to úplně jako nepokojí celý. Tak super a snad to nebude, já nevím, nějak blbě převážený nebo něco, to jako bych se z toho celkem bál. A 9. den, výborně. Tak driftwood, raft floor, 1 a pak hned jdeme na druhý. A jo, budeme doufat, že to všechno vyjde. Tak jeden a druhý, hurá na to. Paráda, jsem rád, že tyhle ty věci jdou tak jednoduše, že tam jako nemusíte, že tam není žádný složitý proces. Takže je to všechno instantní. A do prdele práce, co to zase děláš, chlape? OK, děkuju. Tak, dobrý, raft je hotovej.
Já bych řekl, že máme už docela hezkou lodičku. Tohle tady už nás nemusel jako ten žral na to. A další jsem se dozvěděl, že pokud ho naserete, tak on vás bude pronásledovat prakticky na furt. Takže uvidíme, jestli to takhle bude. Já si vezmu svoje arrows a šípy a vydáme se na nějakou nejbližší loď. Tamhle vidím tam tu hovadinku, možná se ještě zčekneme jídlo pití, jak jsme na tom. Máme docela velký hlad, takže si dáme, máme tady to jedno svoje ugrilované maso, že jo, se nepletu. A ta brambora nevím, jestli už je... Do prdele, jsem se z ní zeblil! Ach jo, no tak divoký brambory evidentně nebudou fungovat, myslel jsem, že to bude v pohodě, ale evidentně ne. OK, není nad kvalitní večeři. Ach jo. OK, no tak vezmeme hele, tady jeden, dva kokosy. Sežerem to, nebudem dělat slečinky, co ještě potřebuji, ještě se potřebuji trochu napít. Jo, vlastně já se napít můžu ze svojí clay water bottle. Oh yes. Jsem na tom ještě mám trochu žízeň, nevadí, dáme si ještě. To je super, to jsem rád, že tady to takhle funguje. Tak jo, a jdeme, možná se ještě naposledy uložím, jdeme už na tu loď. Snad se nic nepodělá lidi, snad nás Zralda nějak extra nezničí, jo, a já musím zpátky. A tamhle nevím, jestli to projedu, tady tím průplavem, já se bojím, abych se tam nezasekl. OK, proč? Bože, OK, zatáčení s touhle lodí fakt není úplně easy. To už celkem velká kráva lidi, já teda nevím, já jsem nikdy nebyl dobrý v odhadování toho, jak je velká díra, jestli se do ní vejdu, ale... Tadleta nevypadá moc... O, počkejte, tady je ten Reynok, tak OK. Ne, what? On zaplaval do písku, ten hajzl. Ty vole, já prostě to nevymyslím, lidi. OK, fajn, jdeme na otevřený moře. Dobře, No, tak asi najdeme. Co se děje? Jak tahle věc funguje, pro boha? OK, jestli tady někde bude žralok, tak řeknu prostě fuck it a pokusím se ho zabít. Ještě budeme muset trochu takhle zacouvat. Tak a jedeme. Hurá na otevřený moře, na mojí nově získaný lodi. Ta věc vůbec nezatáčí lidi. Já jsem to... OK, to není moc zdravý. Ne. Vrať se zpátky na vodu. Ježiši, já s tímhle budu zápasit, OK, moje černá perla úplně nefunguje tak, jak bych si přál. Ale vypadá to, že je rychlejší než ta věc předtím, což aspoň něco pozitivního. Tak, a já chci tamhle tý lodi, jak je tam ten stožár. Tak snad se nám tam podaří dostat a snad nás tam nic nesežere. Držte mi palce lidi, protože jediný co sebou mám je luka šípy, který nefungují pod vodou. Ale mám sebou sekeru, takže sekerou se dá bránit pod vodou, jsem tak pochopil. Tak jo, vypadá to, že se nás zatím nevšiml žádný žralok, což docela cením. Jo, taky jste mi psali, že mám, ať zkusím, jestli se na tom dá něco postavit, což teda bychom asi taky mohli. Tak, OK, jsme tady, we're here. Nemám tušení, jak dlouho vydržím pod vodou, což je jediná věc, který se tak trochu bojím. Mám pocit, že tady nic jako vybavení na potápění zatím není. Je tady water skin, clay water bottle. Ne, v raftech nic není. Ten air tank, ten tady byl, myslím, jenom na... jenom na tu gunu. Jo, ono se dá skrolovat i takhle. Jo, na tu spear gunu, tak to je, myslím, jediný, na co to je ten air tank. A na to potřebujeme tu duct tape, proto chci přesně prohledávat ty hovadinky. OK, tak jo, let's go! Vezmeme si do ruky tohle, tak vypadá to, že žádný žralok v okolí. Tak, co tady máme? Barely, OK. A čestka, výborně, čestka. Label maker, what the f, OK. No, tady zajímavé věci. Já jsem mohl vzít celou tu čestku, sakra. Tak vezmeme tohle a plaveme rychle nahoru. Vypadá to, že oh shit, tam nějak extra dlouho nevydržíme. Tak co, jsi v pohodě, brácho? Are you good, bro? Jo, je v pohodě. Já, opravdu, kdyby tady byl nějaký ukazatel kyslíku nebo něco, na to bych asi chtěl moc po týře. Dobře, takže tohle máme. Tak já jsem tu čestku takhle dumpnu a budu doufat, že mi tady bude držet, protože mě prakticky stačí vzít si prostě tu čestku a utíct s ní, že jo. Tak, dobrý. A trošku mi teďko odplul raft, takže snad mi neodpluje úplně. Dobrý, tak já jdu znova pod vodu, jdeme se tam ještě jednou podívat, co tady najdeme. Teď budeme muset fakt rašovat, aby jsme to tady úplně projeli co nejvíc, nějaký full clownfish. Tebe chci, bro. A zemři! OK, ta nechce zemřít. OK, už se tváří, že se mu to nelíbí. Já jsem tady nic nenašel. A já mám z tohohle lidi, já mám z toho úplně záchvaty deprese.
Je to v pořádku? Myslíš, že už se fakt dusí? On, já nevím, on podle mě... hele, jakoho jsme to našli. Ajaj. Ok, já se svoji bedničku radši vezmu k sobě, aby mě... Myslíte, že se mě bude snažit schodit? Já na tom raftu prakticky nejsem, nech mě bejt. Ježišmarja, on je na mě fakt nasranej. A on po vás prý půjde, když s ním budete udržovat oční kontakt. Že prý ten oční kontakt něco reálně znamená. Co prdele, co mám teďku dělat, lidi? Ok, chlape, chceš bojovat? Máš to sakra mít. Tak tady máme jeden, tak tady máme luk. Tak počkej, pojď sem, ty šmejde. Tak, ještě you want some more, bitch? Oh shit. Je tady? Není tady? Jesus, já nechci znova zemřít. Ok, mě neschodíš, ty šmejde, já už mám velký raft. Já jsem se ho postavil, dal mi to do prdele. Ne, že bych se ho bál, ne, já totálně nejsem rozhodně podělaný z toho, oh my god. Dobrý, ale tak se kurva ukaž, ne? Ok, tak tohle začíná být trochu trapný. On už mě není schopný schodit, že jo, takže... Bude furt do toho narážet? Jako bude, ok, dobře brácho, dobře, tak si o to. Tak pojď, fight me, you cunt! Já ho nemůžu praštit, on mě drží naopak! Ty zmetku. Ok, dobrý. Tak pojď, ty vole. Chceš se mnou bojovat, kurva? Tak bojuj jako chlap. A ne jako malá děvka! Pojď sem! Ok, potřebuji se možná trošku nadechnout, ok, to bych možná ocenil, ok. Tak dělej. Co mi uděláš teď, když jsem na souši, co? Ok, dostal další ranu. Další ranu dostal a ty vole, počkej, já krvácím, že? Oh shit! Já krvácím, lidi! Máme problém. Ne, to bychom si nerozuměli. Ok, doufám, že mi jídlo doplňuje to. Já tady někde mám samozřejmě bandáže, já teďko zkusím na rychlost sežrat jídlo. Ok, to vypadá, že mi nedoplňuje, tak teďko rychle najít bandáž. Tyhle přísám, že tady někde byla. Ok, tak si vezmeme klot a díky klotu a lešingu můžeme vykraftit bandáž. Doprlám se do ruky tu bandáž. Ok. Nekrvácím, paráda, mám si jen dva životy, ale nekrvácím. Tak, teď je otázka, čím si regeneruju životy. Tímhle? Ok, tímhle ne. Nevím, tak možná spánkem. Každopádně náš aktuálně největší problém je to, že máme skurvený raft tamhle na moři. A budeme si k němu muset doplavat. Teda mohli bychom tam samozřejmě jít lodičkou, ale to by nebyl žádný challenge. No ve všech případech, já se teďko vrhnu na vyrábění dalších šípů. Což je věc, kde jsme teďko do něj zapíchli 3 šípy a ten týpek nevypadá, že by s tím byl úplně spokojený. A myslím si, že do něj bude muset dát spoustu dalších šípů. Takže jo, to bude můj plán, ale lidi, to si necháme až pro příští epizodu. Tady jsme toho, řekl bych, stihli celkem dost, uklidili jsme si tady, udělali jsme docela velkou část raftu, plus máme hlavně plány. Teďko musíme zabít toho parchanta, co mě tady takhle šikanuje. Já si myslím, že je to furt ten samej. Já jsem přesvědčený o tom, že je to furt ten samej týpek. A jediný, čím se taky nejsem jistý, jestli mi schodil tu lodičku, protože mám pocit, že jsme tam našli celkem nějaký zajímavý věci, nejsem si jistý, co tam bylo, myslím, že label maker a ještě něco úplně novýho. Nevím, na co to je, ale mohlo by to být celkem užitečný. Aha, já ji mám u sebe, jasně. Vedry idiot, vzal si to k sobě a zapomněl na to, výborně, to znamená, že máme další čestku. Všimli jste si, jaký jsme tady udělali hezký poličky? Úplně. Zase se uklidníme, čestko, jo? Se uklidníme, ty vole, nejseš kurva Michael Jordan. Ok, trošku je těžký, ta fyzika v téhle hře mě zabije, lidi. Doslova. Já fakt mám problém s fyzikou v reálném životě, ale v téhle hře tak třikrát tolik. Prostě to je... Ježišmarja, ok, dobrý, je tam. Takže co jsme tam měli? Vitamíny, can be used to treat illness, tak to si rozhodně necháme. A teď co ten label maker, co to přesně jako dělá? Wood crate label. Na to můžeme napsat třeba tohle. Já mám zaplý kapslok, jasně. Takhle? Haha, ještě to je top. Ok, na co ještě všechno můžeme labelovat? Furnace. Napíšeme tam pekelný stroj.
Pekelný stroj mi to ukazuje, výborně. Shelter, 5 star, čekej, tam nemůžete psát čísla? No, máme plain umlock. Ne, nemůžete tam psát prostě čísla. Takže hotel to bude, ok? Takže tady máme náš hotel, výborně, tohle bude... tohle bude Pepa. Koukejte na Pepu. Ježišmarja. No tak jo, takže Raft nám sice nepřevrhnul, ale aj tak nám tady udělal docela bordel, Geralda. Což teda nevidím jako úplný problém, proto si můžeme zpátky dojít. Jediný, co teď musím vymyslet, jak se healuje. Můžeme zkusit ještě nějaký další jídlo nebo maso, ale to už bych fakt tolik neřešil, to bych nechal na příště. Já se tady jdu opět vyházet ty styky a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, to z toho by mělo být 8 šípů, jestli se nepletu, takže si pak už jenom ze stonu udělám ty tulky a můžeme si udělat šípy, ale to už nechám opět na příště, takže vám děkuji lidi, že jste se na tohle video podívali. Jsem přehnaně nahypovaný na to, že je půl jedný ráno, ve všech případech se mějte krásně a zatím čau.